Škoda, že nás to nenaučili ve škole. Tohle by se mělo učit ve škole. Pane Bože, proč se tohle neučí ve škole? Narazila jsem na to už spoustukrát, na tuhle větu a podobné její variace. A možná jsi i ty sama povzdechla, že nějaká dovednost by se měla učit ve škole namísto všech těch faktů a biflování. No a já jsem si uvědomila, že navzdory tomu, že s tím souhlasím, že je spousta potřebnějších dovedností a nějakých vlastností, schopností, které bychom se v té škole měli učit, tak to není stejně o tom, že bychom se to tam naučili a máme hotovo, ale že stejně vlastně, když se cokoliv naučíme v určitém věku, notabene v tak mladém věku, tak je potřeba potom ty dovednosti naše upgradeovat, je potřeba je jakoby se naučit vlastně zase o kus lépe, protože nejenom proto, že máme nějaké nové zkušenosti a že jsme schopný třeba pobrat nějaké nové informace, ale vlastně, že i ty dovednosti jako takový, třeba já nevím, nějaké čtení, nebo to může být i prostě taková věc jako čištění zubů, nebo jak se stravovat, jak se starat o tělo, takže k tomu jsou nové výzkumy, nové informace z toho prostoru, které tehdy vůbec dostupné nebyly. Takže vlastně ten povzdech jako takovej, proč se něco neučí ve škole, má samozřejmě nějaké své oprávnění, nějakou svou relevanci, ale zároveň je to taková trošku taky povzdech té oběti, jakože kdybych se to byla bývala tam naučila, tak mám teda teďka hotovo a neměla bych tady ty problémy, starosti, co mám teď. Ale to je fakt obrovský, obrovský omyl, protože v každý jeden moment máme příležitost se něco nového naučit, něco zdokonalit, zlepšit a ne jakoby z té pozice, že se potřebuju opravit, ale prostě proto, že můžu růst, že můžu dělat věci rychleji, efektivněji, lépe. Jaký by to vlastně bylo třeba umět o trochu líp číst, ani ne nějak jako extra rychločtení, nějaký superčtení, abych prostě za hodinu zvládla 4 knížky, ale jenom prostě o fousíček upgradeovat svoji schopnost třeba číst, nebo svoji schopnost, jak si můžu lépe vyčistit zuby, protože tím prostě předejdu nějakým budoucím problémům. Takže takhle krásně my se můžeme učit a stále bychom se vlastně měli učit, z mého pohledu, jak pečovat o naše vztahy, jak mít lepší vztah sama k sobě, jak třeba lépe spravovat své finance. Spousta takových těch důležitých životních schopností, díky kterým si ten život můžeme víc užít, prožít a procházet s ním vlastně s větší radostí, lehkostí a ne vlastně, jak se říká, taky to klišé, jako protancovat se životem, ale aby to opravdu bylo jako tahle ta fráze a ta věta, aby opravdu byla pro nás naplněná. Takže je to nastavení mysli na to růstový, kdy učení se, studium a nějaké zdokonalování se je vlastně pro člověka přirozený, tak jako to bylo pro nás přirozené jako děti, tak to úplně stejně může pokračovat dál až do dospělosti. Vůbec se to tam nemusí zastavit. Takže to, a není to vlastně vůbec žádný nátlak ani na to, že jako osobní rozvoj, musím se osobně rozvíjet. Je to prostě jenom naplnění nějaké přirozené potřeby člověka růst a vyvíjet se a proměňovat se, stejně tak, jako se proměňuje ta naše fyzická schránka s věkem, tak jak se proměňujeme skrz ty životní zkušenosti, tak jak se proměňuje vlastně to prostředí, ve kterém jsme a lidé okolo nás. Takže tak, pojďme přestat vzdychat, pojďme přestat být nějaký oběti školského systému a cokoliv, co máme pocit, že nám chybí, tak se to prostě naučme, ať už sami někde tady tolik dostupných různých zdrojů na YouTube, knížky, nebo si zaplatíme nějakého individuálního průvodce, průvodkyni, nebo prostě vlezeme do nějakého online kurzu, že jo, proč taky ne? Takže chcete-li, tady je teďka ta pozvánka, chcete-li se naučit, jak vlastně lépe procházet náročnými situacemi, jak posílit vztah sama k sobě a jak zároveň i posílit nějakou laskavost a soucit k druhým, kteří prochází náročnými situacemi, tak velmi srdečně zvu na webinář, který je zdarma a jmenuje se Jak se protančit náročnými situacemi a budeme se bavit nejen o tom, jak se těmi situacemi skutečně jako protančit, jak použít ten tanec, ale co to vlastně všecko obnáší a jak si vlastně i do budoucna zlepšit tohle, aby ty náročné situace
už nebyly tak náročné a abychom na těch náročných situacích mohli růst a nebyla to jenom prostě ta pruda, kterou musím v životě přetrpět, aby zase mohla přijít nějaká ta radost. Takže přihlášení dole pod videem a já se budu těšit. Ahoj.